Dobrý den, mé jméno je Nick Pipal a nyní bych vám rád představil svou práci s názvem Satelitní analýza vlivu vegetace a městských povrchů na přehřívání urbanizovaných oblastí. Tušili jste, že městské oblasti mohou být až o 20 stupňů teplejší než jejich okolí? To je způsobeno jevem, který se nazývá městský tepelný ostrov. Ten způsobuje jak ekonomické, tak zejména i zdravotní problémy. Je způsoben hustou zástavbou, nedostatkem vegetace a volbou stavebních materiálů. Má to ovšem jednoduché řešení a tím je řízená výsadba vegetace. Každý z vás jistě už totiž zažil v teplý letní den, že teplota v parku byla výrazně nižší než například na sídlišti. Samotná vegetace je totiž výrazně chladnější, ale vegetace ovšem ochlazuje i své okolí. A to je právě to, co jsem se já ve své práci rozhodl zkoumat. Mým cílem bylo kvantifikovat ochlazovací efekt vegetace a následně navrhnout algoritmus, který bude schopen pomáhat městským plánovačům volit místa, kde právě jakou tu vegetaci vysadit tak, aby k ochlazení městu docházelo co nejvíce. K řešení tohoto problému jsem se rozhodl využít satelitní snímky z družic Landsat. Satelitní snímky mají oproti meteorologickým stanicím obrovskou výhodu, jelikož nám pokrývají naprosto celé území, a to právě v jeden okamžik. Snímky, které jsem využil, jsou multispektrální, tudíž zahrnují jak viditelné spektrum, infračervené spektrum, tak až po termální složku. Pro každý snímek byla provedena shodná analýza, která je popsána v následujícím flowchartu. My se teď na jednotlivé body tohoto flowchartu zaměříme trošku podrobněji. Prvním krokem pro zpracování každého snímku byla klasifikace povrchů, které se na snímku vyskytují. Bylo tedy potřeba celý snímek rozdělit do kategorií, jako je vegetace, asfalt, beton či další. To bylo nezbytné pro následující analýzu. K tomu byla využita metoda strojového učení K-means clustering, což je strojové učení bez učitele, tudíž není potřeba žádné trénovací sady. Následně pro rozdělení jednotlivých bodů do skupin byla každá skupina přiřazena k jednotlivému typu povrchu na základě spektrální charakteristiky. Spektrální charakteristika je totiž něco jako otisk prstu. Každý materiál má přesně svoji spektrální charakteristiku a žádné dva materiály ji nemají stejnou. Nyní, když už jsou povrchy rozděleny do jednotlivých kategorií, je možné přijít k druhé části flowchartu, což je výpočet povrchové teploty. K tomu je totiž nezbytné znát emisivitu jednotlivých povrchů. Pro vegetaci například se dá emisivita celkem dobře spočítat z NDV indexu, ale pro jiné povrchy je potřeba emisivitu určovat odlišně. Když již máme emisivitu určenou pro každý povrch, jsme schopni spočítat povrchovou teplotu, a to relativně přesně. Povrchová teplota je znázorněna v následujícím obrázku. Takto byl zpracován každý snímek. Pro každý snímek tak byly rozděleny jednotlivé povrchy, které se na snímku nacházejí, a byla spočtena povrchová teplota. Rozlišení snímku je 30 metrů, tudíž jeden pixel v našem grafu odpovídá oblasti 30 x 30 ve skutečném světě, což je pro naši analýzu dostatečně přesné. Nyní, když máme jejich snímky zpracované, můžeme přejít k následné analýze. To první, co můžeme pozorovat, tak je vývoj jednotlivých povrchů v čase. Jednoduše si tak do grafu zobrazíme na osu x čas pořízení snímku a na osu y průměrnou teplotu jednotlivých povrchů. Každá křivka tak popisuje vývoj teploty jednoho povrchu. Jelikož se jedná o relativně krátký úsek, asi 9 let, můžeme vývoj teploty aproximovat přímkou. Jednoduše tak nyní můžeme pozorovat, které povrchy se zahřívají rychleji. Můžeme si tak všimnout, že voda či vegetace se zahřívají ze všech povrchů nejpomaleji. Naopak asfalt či plechové konstrukce se zahřívají téměř až 2x rychleji, což může být do budoucna velký problém. To nejdůležitější, což jsem ve své práci ovšem dělal, byla kvantifikace ochlazovacího efektu vegetace. Jednoduše tak můžeme zjistit, do jaké vzdálenosti vegetace ochlazuje své okolí. Jednoduše na osu x zvolíme vzdálenost k nejbližšímu bodu vegetace a na osu y teplotu daného povrchu. Můžeme si všimnout, že ochlazovací efekt vegetace končí ve vzdálenosti z plus minus 210 metrů. Každý povrch to má lehce odlišně, ale jednoduše to z těchto grafů můžeme vyčíst. Nyní se již dostáváme k té nejdůležitější části celé práce,
a to je zavedení zcela nové hodnoty Vegetation Influence Factor. Jedná se o zcela nově definovanou hodnotu, která jakýmsi způsobem popisuje zelenost okolí daného bodu. Jednoduše tedy pozorujeme, jak moc je dané místo ovlivněno vegetací, a to v okruhu o poloměru D, kde vzdálenost D máme z předchozího grafu jakožto maximální vzdálenost, do které ještě vegetace jakýmsi způsobem teplotu daného místa ovlivňuje. Nyní, když máme nově definovanou hodnotu Vegetation Influence Faktoru, můžeme se podívat, jaká je závislost teploty právě na nově definovaném Vegetation Influence Faktoru. Tato závislost je zobrazena v následujícím grafu. Můžeme si všimnout, že teplota je lineárně závislá na Vegetation Influence Faktoru, což také potvrzuje Pearsonův korelační koeficient, který v tomto případě vychází minus 0,86, což se považuje za velmi silnou korelaci. Jednoduše jsme tedy nyní pouze na základě Vegetation Influence Faktoru schopni předpovídat teplotu libovolného místa, a to pouze na základě plánu města, a to s velmi vysokou přesností. Nově je i definována konstanta úměrnosti ní, která přesně popisuje, jak je teplota závislá na Vegetation Influence Faktoru. Jednoduše tak pouze na základě plánu města můžeme určit, které oblasti se budou přehřívat a naopak které oblasti budou výrazně chladnější. Na základě všech doposud představených věcí jsem vytvořil zcela nový program, který pomáhá městským plánovačům přesně lokalizovat místa, kde by bylo optimální nějakou vegetaci vysadit či vytvořit zelenou střechu, tak aby ochlazovací efekt byl co možná největší. Vstupními parametry tohoto programu je tedy vývoj teploty jednotlivých povrchů v čase a následně závislost teploty na Vegetation Influence Faktoru pomocí konstant úměrnosti ní. Tento program využívá genetický algoritmus, který funguje tak, že na začátku máme určitou náhodnou populaci, kdy každý jedinec představuje jedno řešení. V našem případě každé řešení představuje přesné rozmístění vegetace. Následně dojde k takzvanému křížení, když dva rodiče vytvoří jednoho nového potomka, a to lineární kombinací těchto dvou rodičů. Následně, aby mohly vznikat zcela nová řešení, tak dojde k takzvané mutaci. Mutace je proces, kdy místa, kde vegetace není v tom řešení, tak s nízkou pravděpodobností se vegetace může objevit. Naopak na místech, kde vegetace je, tak s velmi nízkou pravděpodobností tato vegetace může zmizet. Tímto vytvoříme zcela novou, o dost větší populaci. Následně vybereme ty nejlepší jedince, kteří budou představovat novou populaci. Tento proces opakujeme stále dokola a dokola, dokud algoritmus nedokonverguje k tomu optimálnímu řešení. Jednoduše, tak pouze na základě historických dat a konstant úměrnosti ní a Vegetation Influence Faktoru jsme schopni přesně najít ty nejlepší místa, kam vegetaci vysadit, aby teplota klesla o námi definovanou hodnotu. Právě v tomto grafu můžete pozorovat, kdy algoritmus našel optimální místa, kde rozmístit vegetaci, aby teplota v této části klesla o 5 stupňů, což je o dost velký skok, ale i tak si můžeme všimnout, že té potřebné vegetace není zas tak moc. Když to jednoduše shrnu, tato práce splnila svůj cíl. Přesně kvantifikovala ochlazovací efekt vegetace, a to pomocí nově definované hodnoty Vegetation Influence Faktoru. Tím pádem pouze na základě plánů měst jsme schopni přesně lokalizovat místa, kde se město bude přehřívat, a naopak místa, která budou optimální pro žití. Zároveň ovšem vznikl i program, který dokáže řešit právě ty místa, které se budou přehřívat, a to tím způsobem, že přesně lokalizuje oblasti, kde vysadit vegetaci tak, aby tyto místa se do budoucna nepřehřívaly a byly ideální pro žití. A to vše za použití pouze satelitních snímků, které jsou volně dostupné. To je ode mě vše, já děkuji za pozornost a věřím, že se vám video líbilo.